uplynulých 10 letech galerii Václava Špály provozovala společnost PPF Art AS a za těch posledních 10 let jsme realizovali 65 výstav. Soustředili jsme se ve výstavní dramaturgii na české autory, na střední generaci profesionálních českých výtvarníků, volné umění a především malbu, sochu a fotografii s důrazem na malbu. Těch malířských výstav bylo nejvíc a snažili jsme se ukotvit dramaturgii a zacílit ji a udělat galerii Václava Špály jednoznačnou a čitelnou a to si myslím, že se nám podařilo. Jsem strašně rád, že vy jste v této galerii. Ta galerie Václava Špály prostě vždycky byl pro mě velký sen. Já jsem kdysi dávno tady naproti přes ulici chodil na večerní kreslení, to už je skoro snad 30-40 let. A vždycky jsem si přál, když jsem koukal naproti, že tady jednou budu vystavovat. Takže se mi ten sen splnil a za to moc děkuju. Dneska zahajujeme další cyklus výstav po 10 letech, který nás inspiruje k tomu, abychom hledali nové cesty, jak změnit výstavní plán, ale zároveň třeba také, jak se vrátit k historii, protože galerie je spojená s významnými kurátory a my v tom, co dělali, chceme na ně navázat a vlastně i využít některé jejich myšlenky po 30, po 40 letech a uplatnit je v tom dalším období, kdy budeme provozovat galerii Václava Špály.